Karel Gott se v těchto dnech na veřejnosti moc neukazuje, připravuje se totiž na turné a proto se šetří. Kombinaci swingu a hitů skupiny Queen ale neodolal a přijel do Pardubic pokřtít vzácnou desku zpěváka Jiřího Ševčíka a jeho kapely Pirate Swing. Dobrý večer, mistře. Dobrý den. V maximálním utajení a v dobré náladě přijel Karel Gott do jednoho pardubického kina. A když už přijede Karel, něco to znamená. Několikanásobný slavík byl kmotrem desky We Will Swing You. Jak už název napovídá, je to netradiční zpracování známých hitů skupiny Queen. O toto se zatím nikdo nepokusil, takže hodně štěstí. Já bych vám rád věnoval svoje album. Karel Gott, Felix Slováček a letitý tajemník Freddieho Mercuryho, Peter Freestone, pokřtili desku červeným švýcarským vínem. Pan Gott říkal, jo, to už je prodaná. Tak. Proč mluvíte tak legračně? A já jsem tak trénoval, mistře. Muzika. My jsme udělali koncert na střeše, video viděl pan Freestone, nabídl nám, zdali bychom nechtěli udělat swingový aranže na Queeny a pak už to jelo. Hráli jsme v Montré na oslavě skupiny Queen, tam nám nabídli, že když to natočíme studiově, takže to podpoří, což splnili. Jsou jen dvě CDčka na světě, která nenahráli Queen nebo Freddie Mercury a přesto vyšla pod hlavičkou legendární skupiny. Jedno svolení dostala britská královská filharmonie a to druhé putovalo právě do Pardubic, Pirate Swing a Jiřímu Ševčíkovi. Český swing tak podle odborníků vkročil do nové generace. David Vaníček, Televize Nova.